Vážená vědecká rado, dámy a pánové, zahajuji slavnostní zasedání Vědecké rady Fakulty elektrotechniky a informatiky Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava při příležitosti promoce absolventů fakulty. Dovolte mi, abych vás všechny na našem slavnostním shromáždění co nejsrdečněji uvítal. Zvláště pak vítám absolventy, kterým dnes bude přiznán akademický titul bakalář. David Řívošek prospěl. Richard Salava prospěl.